Dobrý den. Dobrý den. Děkuju. Tak co, jak to jde? Nic moc. To počasí je strašný. No je fakt a hnusně. Tak snad zítra bude pěkně. Ne. Celý týden má pršet. Ježíš Maria. Ale o víkendu už má mrznout. Tak třeba bude sněžit. To by bylo super. Já už se na sníh moc těším.